Tak, dobrý večer. Vítejte na dnešním webináři Google Analytics jako zdroj dat, nebo zdroj informací. Dnes si budeme povídat o tom, nebo nejenom o tom, co jsou Google Analytics, ale hlavně o tom, jaký mají limity a jak o nich přemýšlet v nějakém širším kontextu. Já jsem Eva, je tady se mnou Radovan. A než se trošičku víc představíme, tak si pojďme říct něco k tomu, jak budeme dneska fungovat. Jedeme přes Zoom webinář a pokud se budete chtít na cokoliv zeptat během toho, tak zvedněte ruku, je to tam dole raise hand. Po celou dobu taky můžete psát do chatu, můžete psát otázky a my vám na ně buď v průběhu, nebo pak i na konci budeme odpovídat. Po celou dobu webináře tam budeme natáčet, takže pokud s tím nějakým způsobem nesouhlasíte, tak se prosím odvažte. Tak, kdo my vlastně jsme? Jsme Bystreet, jsme datoví detektivové a profesionální tým datových analytiků, který firmám pomáhá s jejich daty. Jo, ať už s nějakou vlastně jejich celkovou datovou implementací, řešením, tak až třeba i po školení jejich interního týmu. Já konkrétně se jmenuji Eva Hankusová. Pro Bystry dělám marketing a sales a mimo jiné k datu mám vlastně velmi blízko, protože jsem absolvent digitální akademie Čekytas, kde vlastně spolu s Radem školíme v rámci digitální akademie už několikátý rok. A je tady teda se mnou Radovan, což je spolumajitel Bystreetu. A ten vedl digitální agenturu několik let, má za sebou firmy jako Ekonomia, Slevomat nebo Unicorn. A ten vás provede dnešním webinářem. Takže Rado, předám ti slovo a já se jdu přesunout do chatu a do otázek, takže když cokoliv budete mít, pište nebo zvedněte ruku. Takže krásný dobrý večer. Začneme si tím, že budeme trošku hlasovat, abyste prostě se úplně jako nenudili. Takže my bychom úplně na začátku byli moc rádi, kdybyste nám velmi jednoduše tím prostřednictvím toho hlasování vůbec sdělili, co vás jako vede k účasti na tomhle webináři, jestli jsou analytiky pro vás jako úplně jako nová věc, moc se nepoužíváte nebo nějakou zkušenost máte, spíš přemýšlíte, jak se toho jako ujmout, jak se toho zhostit, nebo jestli tady taky máme nějaký troje, aby jsme jako věděli, na co se máme připravit celou v rámci toho. Tak já tomu dám ještě chviličku čas, než získáme nějaký signifikantní počet hlasů. Ještě mám chviličku. Tak, už jsme jako na 2/3. Takhle velmi v rychlosti. Vypadá to, že síly jsou velmi vyrovnané dnešní den. Já to takhle schválně jako promítnu. Takže jednak jsou tady lidi, kteří analytiky moc nepoužívají, spíš řeší jak na to a je lidi, kteří jako nějakou zkušenost mají a spíš jako přemýšlejí, jak co s tím, jak z toho případně jako vyrazit víc. Tak doufám, že obě skupiny z vás nějakým jako rovnoměrným způsobem jako zaujmeme, že vám to bude k užitku. Pojďme se na to podívat. To, o čem se dneska budeme povídat, musíme zjistit tím, co to je. GAčka, Google Analytics. A hodně se budeme věnovat tomu, jak pracují a k čemu vlastně se dají použít. Řekneme si nějaký základní pojmy, které s nima souvisejí a budeme se věnovat dvěma důležitým částem při takový té klasické marketingové práci, což je jednak jako plánování komunikační kampaně a i třeba jako průběžné měření účasti. Poměrně hodně, nebo doufám, že výrazně se budeme jako věnovat nějakým jako limitům, který Google Analytics mají. Tady vnímáme, že je důležitý znát a vědět a být si jako vědom. Když dělám nějaký závěry, tak jako vycházím zároveň jako ze systému, který prostě má nějaké limity. Povíme si něco o tom, jak to propojuje s nějakými našimi zdrojema a potom na závěr pár tipů. Samozřejmě po celou dobu otázky, odpovědi, na konci se ještě společně jako projdeme. Většina z vás to víte určitě. Google Analytics je to nástroj od společnosti Google, vzniklo, nebo myslím, že byl launchovaný v roce 2005. To, co umožňuje vlastníkům webových stránek získávat statistický data o uživatelích webu. Díky této službě je vlastně možné sledovat aktuální historickou návštěvnost, chování uživatelů, jejich vlastnosti, ale taky třeba konverze a prodeje a spousta dalších věcí. Co jsou konverze, který z vás tohle slovo neznají, tak se tomu trošku jako dostaneme. Statistiky ukazují, že přibližně polovina webových stránek celosvětové
používá Google Analytics. Když se podíváte na jako český trh a český web, tak těch jako stránek, kde Google Analytics nejsou nasazený, je opravdu jako hodně málo. Takže je to opravdu nástroj, který je masivně jako využívaný. Než se do toho pustíme dál, s dovolením další drobné hlasování, a to je vlastně, co vás teďka momentálně ve webové analytice nejvíc jako pálí, jestli to je o tom, jak to celý nastavit, jak propojit jednotlivý zdroje, jestli vás trápí váš současný jako redakční systém, nebo prostě jak vůbec to celý jako naplánovat, uchopit, případně další. Prosím vás o drobný hlasování, bychom asi jako věděli, jak se případně trošičku jako posunout v rámci té dnešního webináře někam trošku jako dál. Tak, dáme tomu ještě chviličku času. Tak, už jsme zase přibližně jako na 2/3. Tak, vypadá to, že s webem někdo příliš nebojuje, ale spíš jako je otázka toho, jak to uchopit, aby to fungovalo jako celek. Doufám, že ten dnešní webinář vám tomu aspoň trošku jako pomůže, stejně tak, jako jak vymyslet naplánovat celou online komunikaci. Pojďme se do toho pustit. Než se úplně na úvod si musíme říct, jak to vlastně jako funguje. Já myslím, že tohle je poměrně důležitý téma, který hodně jako odpovídá na to, jednak co je vlastně možný vůbec od Google Analytics očekávat, to je jako první věc. A druhá věc, která je velmi důležitá, je, že ono to zároveň jako říká i o nějakých jako limitech, který prostě Google Analytics v sobě jako by default jako mají, a kterých je třeba si být jako vědom. Principiálně to funguje tak, že vlastně na vašich webových stránkách je nasazený nějaký jako takzvaný měřící kód. Ten měřící kód si vygenerujete tak, že když se přihlásíte do Google Analytics, tak řeknete, já tam chci prostě sledovat náš web www.bystreet.com, ta služba vám v rámci toho vygeneruje nějaký unikátní identifikátor a taky takzvaný měřící kód, který se tady dokonce jmenuje Analytics User a dokonce vám i řekne, jak to do těch stránek jako nastavit, nasadit. A prakticky to funguje tak, že potom každý uživatel, který přistupuje na libovolnou stránku na vašem webu, tak vlastně ten jeho přístup, ten měřící kód automaticky jako zaznamená a všechny důležité informace posílá do té služby Google Analytics. To, co zaznamenává, je, odkud ta informace přišla, jak dlouho jste na té stránce byli, jestli jste scrollovali, jestli jste jako na něco dál jako klikali, kam jste potom šli a taky třeba, jaký máte zařízení, jaký máte prohlížeč a spoustu dalších informací. Ty sušenky tam jsou od toho, že prostě, tak vy to znáte, jste jako marketáci, víte, že dneska na každý web, když přijete poprvé, tak je tam taková ta jako otravná hláška, kterou jako vynucuje Evropská unie, že vám říká, a tenhle web používá jako cookies, jako sušenky pro měření návštěvnosti, tak to je jako přesně ono. V zásadě je to jednoduchý malý soubor, který je uložený na tom konkrétním zařízení toho uživatele, ať už je to mobilní telefon, tablet nebo počítač, respektive v konkrétním prohlížeči. A v tom souboru je vlastně jako uložený nějaký jako unikátní identifikátor toho zařízení, který vytváří ten měřící kód sám. A díky tomu vlastně ty Google Analytics potom vědí, že ty jednotlivé přístupy na ty stránky dělal konkrétní uživatel, respektive konkrétní zařízení, respektive konkrétní jako prohlížeč v rámci toho. To znamená, vždycky, když jako kliknete někam jako na nějakou webovou stránku a ta webová stránka se jako načte, tak díky té sušence, pokud už jako existuje v tom vašem webu, tak ví, jestli jste nový uživatel, protože ta sušenka neexistuje, nebo jestli jste uživatel, který na tom webu už někdy byl, protože ta sušenka tam už někdy jako byla a v té sušence je napsaný, kdy se tam naposledy byli. Což je všechno informace, která se potom ukládá do Google Analytics. Principálně Google Analytics umožňují měřit takové jako dvě skupiny jako informací nebo jako metrik. Jedna se týká jako návštěvnosti a druhý se týkají takzvaných konverzí. K tomu se ještě za chviličku dostaneme. No, aby jsme dlouho o tom jako nemluvili, tak se prostě pojďme rovnou jako do těch analyticsů jako podívat. Já mám tady připravený, budeme se prostě dívat na analytics našeho webu. Tady můžeme začít třeba jako takovouhle stránkou. To rozhraní vypadá takhle jako jednoduše. Vidíte, že tady v levém části to, co umíme měřit, je vlastně jako nějaká jako
audience, to znamená, jako kdo na ten web jako chodí, akvizice ve smyslu, jako kde se jako vzal, jak jsme k němu jako přišli. A třetí část se týká jeho vlastního chování, to znamená, kudy on v rámci toho webu jako chodí. A čtvrtá část se týká těch jako takzvaných jako konverzí, a ke kterým se ještě dostaneme. Google Analytics vždycky používají nějaký základní rozdělení těch čísel. Těm jednotlivým druhům čísel se říká takzvané jako metriky, to je zjednodušeně řečeno jako co se měří. Takže vidíte, že tady na té stránce vidíte úplně základní metriky, které používají Google Analytics. Session jsou takzvaný, v Česku se tomu říká typicky, se to překládá jako návštěvy. Je to tak, že v podstatě, když přijdete na nějaký web, tak každý kliknutí se měří jako i časová vzdálenost toho jako předchozím jako kliknutí nebo návštěvy nebo předchozím kliknutí na tom webu. A pokud je to do 30 minut mezi těma dvěma událostma, tak Google Analytics to považuje za jednu návštěvu. Teprve když je to jako díl než 30 minut, tak to vlastně v ten okamžik oddělí, říká, že to jsou návštěvy dvě. Uživatelé to jsou ty takzvané jako sušenky, které jsou takhle jednoznačně identifikovaný. A page views to jsou vlastně zobrazení konkrétních jako webových stránek, konkrétní adresa na vašem webu. Důležitá informace, kterou samozřejmě Google Analytics poskytují, je takzvaný bounce rate. V té české verzi to překládá jako míra okamžitého opuštění stránky. Jak jsem říkal, ten měřící kód měří i jak dlouho na té stránce jste, takže pokud na nějakou stránku přijdete a hned ji jako zavřete, nebo hned z ní zmizíte, tak i tu věc ten měřící kód vlastně zaznamená, řekne, tohle to je takzvaná jako jako bounce view a vlastně vám poměr těchto těch jako bounce views jako v rámci tohle toho počítá. Tak, takže to jsou metriky. Důležitá věc je, že potom samozřejmě ty metriky se na ně můžeme dívat přes nějaké pohledy. Jedním z pohledů je třeba čas, takže vidíte, že se tady potom díváme na období od teďka posledních 30 dní, to znamená od 5. dubna, do 4. května, do včerejšího dne a díváme se na to přes takzvanou jako dimenzi jako času a ještě tady vidíme jako rozdělení dimenze na novej návštěvník, vracící se návštěvník. Vidíte, že v našem webu je tak přibližně jako půl na půl a vlastně v čase na denní bázi vidím prostě ty jednotlivý sessions. Takže tomu se říká dimenze. Těch dimenzí je obrovské množství. K některým se z nich dneska dostaneme, protože jsou nějak jako důležitý nebo tradiční nebo často se jako používající. A dokonce Google Analytics umožňují vám v rámci toho měřícího kódu a nějakého nastavení definovat vlastní dimenze, díky kterým je možný vlastně jako upravovat to, jakým způsobem vlastně Google Analytics jako měří na vašem webu. Třetí část, která se velmi často používá, je takzvaná segmentace. Magické slovo, všichni marketiáci mají rádi segmentaci, určitě znáte jako behaviorální segmentaci a znáte RFM segmentaci a znáte needscope segmentaci a já nevím, jaký všechny a segmentaci podle archetypů a nevím, všechny tyhle jako věci, které se v tom marketingu používají. Principálně z hlediska Google Analytics jako segmenty vlastně znamenají i jako nějaké jako rozdělení filtru podle nějakých předem definovaných kritérií. Takže třeba mám tady připravený segment, který se jako mailing, což jsou vlastně jako všechny návštěvy, všechny uživatelé, všechny zobrazení webu, který přicházejí jako z našeho mailingu. Mám to nějak dobře nadefinovaný. A když se tam takhle pustím ten segment, tak rovnou vidím, že celkově prostě za ten poslední měsíc jsme měli skoro jako 1000 jako návštěv, přičemž necelá čtvrtina, a teďka nevím ty čísla, musel bych to dát do kalkulačky, protože mám prostě jenom ekonomku vystudovanou, z hlavy to nedám, přicházejí nám jako z mailingu. Stejně tak, z hlediska jako počtu uživatelů. A teď dokonce vidíte, že to rozdělení na to mailingu, samozřejmě logicky tím, že prostě děláme třeba nějaký pravidelný newsletter, tak ten poměr těch vracejících se uživatelů a těch nových je samozřejmě jiný. Mimo jiné, na tomhle tom koláči je hezky i vidět, proč je důležitý používat jako segmentaci. Myslím, že jeden ze spoluautorů Google Analytics napsal jako slanou větu, že není nic horšího, než si jako zkreslit závěry tím, že prostě jako vychází jako z průměru. Vidíte, že spousta věcí, spousta metrik jsou tady jako různě průměrovaný, takže třeba, když se třeba tady podíváme,
z hlediska jako, takže úplně průměr všech uživatelů, třeba jak dlouho nám průměrně strávejí v rámci týdny návštěvy, kolik stráví na tom webu, tak vidíte, že to je 2-3 minuty. Nicméně z mailingu je to prostě jako o jako téměř jako 30 vteřin jako víc, nebo skoro přesně o 30 vteřin jako víc. Takže vidíte, že dává smysl ten segment jako používat, protože prostě skrze segment a segmentaci se prostě líp jako podíváte na ty jednotlivé metriky a potom ten jako průměr nebo ty různě jako průměrované metriky vlastně mají větší jako vypovídací schopnost v rámci tohoto. Tak, to bylo úplně letem světem jako úvod, co vlastně jako jsou ty základní pojmy. A teď se prostě pojďme podívat. Pro ty z vás, který to jako vlastně neznáte a z Google Analytics nemáte takové zkušenosti, jaký všechny informace vlastně vůbec můžete jako získat, třeba o tom, jako kdo k vám chodí jako na web. Takže půjdeme do té části jako audience, kde momentálně jsme. A třeba jedna z věcí, na kterou se můžeme dívat, je demografie. Takže z hlediska jako demografického přehledu Google Analytics vycházejí, používají dvě základní dimenze. Jedna je věk a druhý je pohlaví, stále se tady neprojevují genderové nějaké jako ty genderové trendy, že tam bychom tady měli nějaký třetí pohlaví jako nerozlišeno. Google to momentálně neumí, nicméně dokonce v některých zemích má dneska zakázáno tohle to sledovat. Vidíte, že možná první otázka je, jak ten Google jako přijde na to, že těm lidem, kteří chodí na web Bystřítu, tak je jako nejčastěji, jako 60% z nich je ve věku 25 až 34 let. Vychází to z toho, že tím, že chce Google Analytics... No, ano? Pardon, mám tady zvednutou ruku a ano. Jenom už i v chatu od Anny. Bylo by možné to přepnout do češtiny? Jú. No, můžem to zkusit. Já se přiznám, že schválně to používám v angličtině a ten důvod je ten, že ty další nástroje typicky v té češtině jako nejsou a další nástroje, ty třeba na Google Analytics navazují, tak zase použijí ty anglické pojmy. Takže potom, když se pohybujeme v tom českém prostředí, tak mi teď jako vteřinku, já to tady zkusím někde najít, kde bychom to tady mohli. Ono to určitě jako někde jde, jo, jenom teďka momentálně přesně jako přemýšlím, kdyby se to, tady nějaký ozubený kolečko, tak vteřinku mi dejte. Malou, když se podíváte na user language, tak řekněme, že si tady dáme češtinu. Tak schválně to tady uložím. Já teda doufám, že se potom v tom českém budu jako pohybovat, protože já se použijem na tu anglickou. Tak teď jako to říká jako success. Tak schválně, když se podíváme. Jo, tak furt je to anglicky, tak teďka to zkusíme refreshnout. Jestli se nám to promítne do češtiny. To bude pro mě samotný docela jako překvapení, jestli to půjde. Tak se nám tak nepodařilo přepnout do českého prostředí. Se schválně ještě jednou na to podívám, jestli tam mám dobře nastavený. Čeština, default, tak já to zkusím ještě jednu věc, já se zkusím jako odhlásit. Jinak ten důvod, že kvůli pokročilejším metrikám a vlastně spojení toho, co znamenají, každopádně zkus to takhle, kdyby se náhodou nepodařilo, tak to asi nevadí, píšou holky už. Tak snad se tady... Může se pokusit to přeložit. Jo, to po mně teda fakt nechtíte. Tak, Analytics a schválně se tam, jestli už je vidíme česky. Tak, vteřinku malou. Snad se nám... už máme načítání, vypadá to dobře. Tak, snad se nám to podaří načíst. Dopatrování, výborně, vypadá to, že to máme česky. Tak jsme to asi zvládli. Tak jo, tak pojďme zpátky. Takže audience, anglicky, česky publikum se to tady jmenuje. Jedna z věcí, na kterou jsme se koukali, byla právě demografie z hlediska jako věku a pohlaví. A bavili jsme se o tom, jak Google vlastně zjistí, že ty lidi, kteří jako chodí na ten web, že jim je 25 až 44 a že jsou prostě buď mužná nebo žena. A funguje to tak, že tím, že vlastně ty webový, že
ten měřící kód Google Analytics je nasazený na obrovské množství jako webových stránek. Tak to, co vlastně jako Google dělá, je, že z jedné strany se dívá na to, že ty uživatelé, některý z nich se jako chovají podobně. A v rámci toho, v rámci té podobnosti toho chování, oni jako analyzují, na jaký ty stránky ty chodí. Takže oni kromě toho, že jsou schopni z toho vlastně jako odhadnout, kolik vám je, a jestli jste muž nebo žena. Už jenom proto, kam chodíte, na co klikáte, jak se prostě chováte. Tak dokonce jsou schopní tady odhadovat třeba jako vaše zájmy. Jakož jsou třeba nějaký jako zájmový jako kategorie, což je jako klasická jako afinitní analýza. Takže třeba tady vidíte, a ty už jsou v angličtině, protože to je prostě jako nějaký vnitřní jako vnitřní nastavení Google Analytics, takže vidíte, že oni rovnou říkají, že nejvíc k nám chodí jako uživatelé, který jako zajímá nějaký jako cestování, ať už jako normální nebo business cestování. Hodně k nám chodí lidi, kteří se zajímají o média, ale taky třeba tady máme někde tady třeba na 6. místě máme jako Green Living Enthusiast, což jsou lidi, kteří prostě hodně se zabývají jako životním prostředím, ekologie, podobných věcí. Tak vidíte, že to je jako 6. kategorie jako ze zhora v rámci tohohle toho. To všechno analytics se dělají díky tomu, že vlastně jsou schopní ty jednotlivé sušenky sledovat jejich jako podobnosti, jak se globálně dějou, a na základě toho u vás jako uživatelé na té sušence jako odhadujou, co vlastně jako zač. A v této jako anonymní podobě to potom zpětně vlastně dávají k dispozici jako uživatelům toho webu. Já mám tady ještě, si tam musím vybrat jeden jiný profil. My jsme ty čísla měli správně. Jedna z věcí, kterou vám Google tak se jako umožňuje, je vytvářet si takzvané jako profily. A ty profily můžou mít různý nastavení z hlediska toho, třeba co filtrujou, jak se zobrazujou, jaký používají ty jednotlivé dimenze a podobně. Tak, vraťme se zpátky k publiku. Takže jedno, co samozřejmě jsou jako zájmy. Druhý z nich jsou geografické údaje. Vypadá to jako banalita, a třeba když se podíváte z hlediska používaného jazyka, tak třeba když se na to podíváte, tak na webbystreet.com 22% uživatelů chodí lidi, kteří mají jako přednastavený jazyk ve svým prohlížeči angličtinu. No a bohužel jako webbystreetu momentálně v angličtině není. To je docela jako velký problém, nebo měli bychom se na něm zamyslet. A měli bychom to nějak poměrně rychle jako dotáhnout. Bude. A samozřejmě další věci, které to třeba máme, jsou používané technologie, nebo dokonce třeba v případě jako mobilů je to až jako na úroveň třeba konkrétních jako zařízení. Jo. Takže třeba zjistíte, že samozřejmě nejvíc k nám chodí lidi, kteří používají iPhone, a to je, protože to je obecně jako nejprodávanější mobilní telefon, a hnedka na druhém místě je prostě jako HTC. A to samozřejmě všechno platí pro to vybrané období. Jo. Třeba kdybychom tady vybrali jako jiný období, řekněme, že to chceme třeba jako za minulý měsíc. Tak ten iPhone tam furt jako, ale vidíte, že na třetím místě už je najednou jako nějaký Huawei. A když tam přidáme ten jako náš jako mailovací segment. Tohle je ten náš mailing. Já jsem se tam vydefinoval, vteřinku malou. Tak to tady do toho přidáme. A teď vidíme, že třeba z pohledu mailingu, tak vidíte, že ten jako iPhone je ještě jako úspěšnější. To je jako 56% lidí, kteří chodí z toho mailingového segmentu, tak používá iPhone. Každý druhý. Překvapení? Asi ne. Tak. Co je třeba zajímavé z pohledu tohohle toho je, že Google Analytics vám dokonce jsou schopný ukázat nějaký jako flow toho, jak ty lidi jako chodí po tom jako webu. Takže vidíte, že za to vybraný období, který je zase máme těch 30 dní, tak nejčastěji s nám chodí lidi jako z Česka, nejčastěji s nám chodí na homepage, to je stránka, která se jmenuje to lomítko, přičemž vidíte, že z těch 291 návštěv 45% z té homepage odchází pryč, to je tady červená, a dalších jako 50% se jde někam dál, a to jde někam dál, třeba jde na stránku Bystro, což je prostě stránka jako našeho newsletteru, ke kterému prostě ještě jako se dneska snad doufám jako dostaneme. Tak, tohle je třeba jedna z možností, jak se dívat jako na publikum. A druhá věc z hlediska akvizice je, tak ty základní otázka je, odkaď k nám ty lidi jako chodějí? To odkaď.
Tak Google Analytics umí sledovat velmi dobře. Používají k tomu sadu nějakých dimenzí. Jedna ta dimenze se jmenuje jako zdroj, což je typicky nějaký server, odkud to přišlo. Medium, dostaneme se k tomu, co vlastně to medium jako znamená. A taky třeba konkrétní kampaň nebo konkrétní jako kreativu, kterou jste v rámci té kampaně použili. Takže se na to podíváte, tak za těch posledních 30 dní nám nejvíc lidí chodí prostě z mailingu. A to je schválně ještě ten segment tady jako vypnu, aby to bylo, aby se nám to jednoduše jako četlo. Takže vidíte, že nejvíc momentálně chodí lidi, kteří jako hs email, lomeno email, to jsou lidi, kteří chodí z našeho mailingu, který odesíláme jako z HubSpotu, takže to je úplně jednoduchý. Takže vidíme, že prostě čtvrtina toho jsme si vygenerovali jako mailingem. Další skoro čtvrtina jsou lidi, kteří chodí takzvaně direktem, nebo přímá návštěvnost, se to v češtině říká. To jsou lidi, kteří prostě otevřou webový prohlížeč a napíšou www.bystřítkom. Tak, takovýhle jako čtvrtina. Hnedka na třetím místě jsou lidi, kteří chodí z vyhledávání na Google. A to z organických výsledků, to znamená, jsou to výsledky pod těma placenýma. Jich vidíte, že je dalších 17%. No a pak nám třeba hodně chodí lidi jako z Facebooku, z LinkedInu, a dokonce vidíte, že ten Facebook je tady jako víckrát. Ten je tam právě z toho důvodu, že Facebook má různý způsob, jak se na ty věci jako dostává. M-Facebook je vlastně jako mobilní Facebook, to je mobilní aplikace Facebooku. Facebook.com je prostě ten hlavní jako server a Facebook.com teďka přiznám se, že něco znamená. A dokonce mám nějaký lidi chodí koukám z YouTube. Ano? Jenom když už o tom mluvíš, Radované, tak ano. My tady těch webinářů máme už několik a jsou volně na YouTube, našem kanálu. A je tam i docela pěkný video na to vlastně, jak řešit tady ty facebookové data z Google Analytics, jak je hezky očistit. Jo, že potřeba jako spojit nějak dohromady, že my chceme mít ten jeden Facebook, ale to je nějaký jako jiný téma, kterým dneska nebudeme držovat, ale děkuji za připomínku, určitě takovou věc, jako mě ukázat. Tak, z té části toho chování, tam nejčastěji to, co vás jako zajímá, je, co jsou ty vstupní stránky na ten web. To jsou takzvaný česky, se jim říká landing page. Já jsem ještě neslyšel, že by nějaký marketér říkal vstupní stránka webu, ale ono se to tak jako do češtiny překládá. To je ta stránka, na kterou ty lidi přijdou jako poprvé. To je ta vstupní stránka a tady prostě vidím, že nejčastěji samozřejmě jako na homepage, pak nám hezka chodí na bistro a pak se chodí koukat na naše fotky lidi nejčastěji v rámci tohohle toho. Jo? A zase, když se řeknu, když se prostě podívám třeba jako z hlediska, bychom tady mohli dokonce říct nějaký obsah webu, všechny stránky, tak, a kdybychom to chtěli vyfiltrovat jenom na vlastní blogové články, tak ty blogové články mají, chyba moje, mají v URL napsané články. Tak, teďka jsem zariskoval, to jsem neměl udělat. Název stránky, my potřebujeme tady, no a teďka přesně to v té češtině nenajdu. Cesta. Pardon, chviličku malou, já to najdu na chviličku, jazyk, uživatelé, ne. Přemýšlím. Tak. To jsou názvy stránky. A tohle jsou fakt jako URL. Jo, tak ono to přímo jako blog. Takže když bych chtěl vidět jako návštěvnost čistě jako našich jako blogových článků, tak tady vidím vlastně jako návštěvnost těch konkrétních jako článků, který jsme jako vydali za poslední jako dobu. Dokonce vidíte s konkrétníma jako URL, kam vlastně ty lidi jako chodili. Kolik bylo těch zobrazení, těch page views, kolik bylo takzvaně jako unikátních. Jak dlouho ty lidi na té stránce strávili, to je dobrý si třeba říct, že tak to je nejzajímavější, jo? Tak to můžeme se třídit. Tak vidíme, že tady třeba jako nejlepší výsledky má článek, který koukám, psala zrovna jako Eva, Business Intelligence v českých časech, tam je prostě dokonce 10 minut lidi to čtou. A pak hnedka jako třeba na čtvrtém místě je něco, čeho se týká jako cloudu, přes 6 minut tam lidi strávají na tom konkrétním článku. Velmi zajímavá informace o tom, jak ty články jsou vlastně jako úspěšný, jestli ty lidi to jako čtou,
jestli se tomu vůbec jako věnují, jestli ten obsah, který pro ně vytváříte, protože vytvářet ten obsah je náročný, musíte na to mít jako lidi, musíte na to mít čas, musíte být schopni k tomu jako nějakým způsobem jako motivovat, aby to bavilo, protože to nebaví, tak to stejně nefunguje, to spousta z vás určitě jako ví, tak tohle je prostě jeden z dalších jako pohledů, který může být jako velmi, velmi zajímavý. Tak, to úplně letem světem. Co všechno je možný principálně z hlediska analýzy návštěvnosti z toho webu jako dostat, nebo z těch Google Analytics jako dostat při nějakým jako poměrně jako malým jako úsilí. Takže, co znamená měřit návštěvnost? Měřit, kdo vám na ten web chodí, ve smyslu, kdo to je, jestli jsou to muži, ženy, jakýho jsou věku, jaký používají zařízení, jaký mají zájmy, jaký používají operační systémy, jaký používají, jaký preferují jako jazyky, odkud jsou, z jakých jako zemí a všech těch jako věcí. Odkud přišli, co byl ten zdroj té návštěvnosti, jestli to byl váš LinkedInový post, Facebookový post, nebo jestli jako je to vyhledávací stránka jako na Google nebo na Seznamu, nebo to byla nějaká reklama, kterou běžíte prostě v Google. Jsem si myslel, že teďka Google Ads, nebo že to jmenuje, předtím to má AdWords, že se jmenuje Google Ads, nebo se skliku, nebo prostě z nějakého konkrétního jako, jako banneru, který prostě jste si třeba jako koupili, já nevím, jako na aktuálně. A samozřejmě to další je, co chce, co ho zajímá. To znamená, na kterou tu stránku jako přišel, kam šel, dokonce je možný jako vidět i to flow, jako, jako nějaký konkrétní jako cesty tím webem. Což je všechno velmi důležitý pro to, aby vůbec jsme byli schopni jako naplánovat jako nějakou jako kampaň, aby jsme vůbec jako viděli, kdo nám tam jako chodí v rámci toho. Taky jsme se řekli úplně základní pojmy. Jedna to klíčový je metrika, to znamená, že se řeknou něco, co se počítá, což jsou ty návštěvy, zobrazení, míra okamžitého opuštění, což jsou český překlady těch prvních třech názvů, které jsme dal, session, space use a bounce rate. Doporučuji se naučit ale i tyhle anglické názvy, protože prostě, když se budete bavit s nějakou agenturou nebo s kýmkoliv dalším, ještě jsem nezažil, že by někdo mluvil o návštěvách, aby bylo všichni mluvit prostě o jako sessions nebo visits nebo něco podobného. Samozřejmě to další je dimenze, to znamená podle čeho se to jako měří, ať už je to datum, stránka, zdroj, médium, použitá jako kampaň. A ten třetí důležitý pojem je segment, to znamená seskupení těch návštěvníků podle předem definovaných kritérií. Takže my jsme se třeba ukazovali segment návštěvníků, který chodí z našeho mailingu. Velmi jako jednoduše v rámci toho. Tak, tou druhou částí z hlediska analýzy, to, co umožňují Google Analytics, je analyzovat takzvaný konverze. Konverze je nějaká akce, kterou prostě potom uživatelé na tom webu chcete. Vy po něm chcete, aby se vám přihlásil do newsletteru. Vy po něm chcete, aby si stáhnul nějaký e-book. Vy po něm chcete, aby si koupil prostě nějaký, protože máte e-shop, tak chcete, aby si prostě koupil nějaký konkrétní kuboty. Tohle jsou všechno nějaké jako cíle, které vlastně v rámci toho ty Google, v Google ty se dá jako měřit. A dokonce to je tak, že existuje speciální měřící kód, který je vlastně určený primárně pro e-shopy, který vlastně umožňuje přímo v Google Analytics měřit vlastně jako, když to řeknu, jako business parametry toho e-shopu. Tady vidíte na tom slajdu velmi stručně, co třeba, to znamená počet transakcí, což jsou počty jako objednávek, quantity, což jsou jako počty prodaných kusů, a pak třeba jako průměrnou velikost té objednávky, anebo jako celkový tržby, který v rámci toho máte. A dokonce rozdělený podle konkrétních produktů, nebo podle konkrétních produktových kategorií, nebo podle toho, odkud vám ty lidi jako přišli. Tohle všechno umožňuje jako v rámci toho jako e-commerce měřící kód. Je to jiný měřící kód, používá se trošku jinak. Není úplně jednoduchý nasadit na ten kód, už to musí dělat vlastně programátor toho e-shopu, ale jako principálně to může být jako docela jako dobrý způsob, jak vlastně jako se lidi v marketingovém týmu jako dozvědějí, kolik ten e-shop vlastně jako vydělal. My se dneska tím konverzím a cílům a e-commerce věnovat dál nebudeme, protože to je docela jako složitý téma. Možná jako v nějakých jako dalších jako webinářích, když jako bude v rámci tohohle toho zájem. Tak jenom letem světem, co znamená ta konverze. Tak, co je důležitý? Když chci plánovat nějakou kampaň, a teďka jsme v době, kdy prostě potřebujeme dělat nějakou komunikační kampaň, a není to nutně o tom, že chceme víc jako prodávat, protože prostě celá ekonomika zpomaluje, takže
jako sales má obrovský tlak na marketing, jako a generujte lídy a musíte dělat jako nové věci, protože nám jako zpomalé jako přísun toho nového biznesu. Ale úplně jednoduchý, potřebujete v rámci toho třeba komunikovat se stávajícíma zákazníkama, potřebujete dát najevo, že se změnilo jako něco v vašem biznesu, ve smyslu prostě změnili jste otevírací dobu, museli jste uzavřít prodejnu, přešli jste na walk-inkový výběr, měli jsme třeba teďka tady jako nějaký golfisty, který hodně řešili to, že třeba golfové hřiště jsou furt otevřený, akorát to, co je zavřený, to zázemí v rámci tohleto. A to všechno chcete nějak sdělit těm lidem. A to je prostě nějaká kampaň. Takže logicky, když ji plánuju, tak potřebuji vědět, kdo mi tam na ten web jako chodí, nebo kdo jsou ty moji návštěvníci, jaký používají komunikační kanály, jestli používají mail, jestli chodí na web, jestli prostě chodí na Google, nebo jestli chodí na Seznam, jestli čtou prostě spíš jako ekonomii, nebo spíš čtou iDnes, nebo čtou nějaký bulvár, jaký používají jako zařízení, jestli jsou to prostě spíš jako mobily, nebo spíš tablety, nebo spíš jako desktopy. A ze kterých těch konkrétních zdrojů vlastně jako v rámci toho přicházejí. Na tyhle všechny otázky jsme schopni si odpovědět jenom tím, že se prostě budeme do těch analytics jako dívat. Budeme tím jako přemýšlet, budeme si správně definovat segmenty a v rámci toho si jsme schopni vytvořit velmi dobrý obrázek o tom, kde dneska jako jsem. No a pak každá správná teorie říká, že byste si měli naplánovat, jako kam se chcete dostat. Co jsou cíle té vaší kampaně a co je velmi důležité je, jak poznám, že jsem toho dosáhl. To znamená definovat si metriky. Takže chcete mít jako nový lidi přihlášený jako do vašeho newsletteru, nebo chcete, aby si prostě nějaký objem lidí vlastně jako přečetl jako nějakou důležitou informaci, nebo chcete prostě prodat nějaké věci, nebo chcete získat registraci do vědnostního programu, nebo chcete nějaký objem lidí, který ve vědnostním programu jsou, oslovit, protože jim chcete dát nějakou speciální jako informaci, která se týká toho vědnostního programu a tak dále. Tohle jsou všechno věci, které třeba si dopředu velmi dobře rozmyslet. No a až tohle si rozmyslíme, tak co je nejdůležitější? Vymyslet, jak se ta kampaň bude měřit. To měřit znamená, že prostě vy, když tu kampaň pustíte, tak na tom vašem webu ty lidi potřebujete odlišit. Vy potřebujete jako vědět, že tohle jsou lidi, kteří reagovali na tu vaši kampaň. A my jste věděli, jestli ta kampaň funguje, jestli nefunguje, jak moc dobře funguje, který ty části fungují ve smyslu, který ten kanál je víc funkční, kolik vám víc vám to hnosí, která konkrétní použitá kreativa, ať už textová nebo vizuální, je funkční a tak dále, tak dále. Takže to, co všechno musím vymyslet, co jsou ty zdroje, co jsou ty, kam ty zdroje budou mířit, jestli prostě půjdou na homepage, nebo jestli vytvořím speciální vlastně jako stránku, takzvanou landing page, nebo vstupní stránku na tu kampaň, protože když vím, že ty čtyři lidi budu posílat na tu kampaň, na tuhle stránku jenom tou kampaně, jak se tam jako nedostanou, protože ta adresa je prostě neznámá, tak vím, že to jsou lidi, kteří fakt na tu kampaně reagovali. Třetí věc je, potřebu vymyslet jako tu cestu tím webem. Že jo, typicky se hodně mluví o tom, že čím víc lidi jako klikají, čím víc se nutíte jako klikat, tím důležitější je to, aby jste jako nestratili. To znamená, prostě potřebujete přemýšlet, aby se ty lidi co nejrychleji a nejkratší cestou jako dostali k tomu jako cíli tam, kam jako míříte. A to poslední je, co od nich chcete. Chcete, aby si něco přečetli, chcete, aby zaskrolovali, chcete, aby vám vyplnili nějaký formulář, aby vám dali telefon, chcete, aby jako repostli prostě jako vaši stránku někam jako na svůj jako profil na Facebooku nebo na Instagramu. Tohle jsou všechno akce, které od nich chcete. A to celé se dělá tak, že se to ty jednotlivé návštěvy takzvaně jako tagujou nebo značkujou. Ona jsou fakt česky jako tag a značka, to je hrozně jako pitomý. Bych vám tady ukázal jako webík, který je starý, ale furt dobrý. Ono to jako vysvětluje, co to znamená to značkování těch kampaní. Představte si, že chceme prostě posílat tu, že děláme kampaň na Bystroměmky, což je náš jako nový newsletter, takže my prostě potřebujeme dostat na stránku, která má takovouhle adresu. A teď jako
zdrojem kampaně, tak my řekneme, tak uděláme nějakou kampaň na S-kliku, budeme to prostě platit jako za proklik, což je takzvaný jako CPC, a nazvem to, ta kampaň se bude jmenovat Mňamky, že se to jmenuje jako Bestop Mňamky. No a teď vidíte, že ta cílová adresa toho odkazu vypadá takhle jako podivně, jo? Že tam je napsaný jako vystřídko, a teď jako UTM source rovná se sklik, UTM medium rovná se CPC, UTM campaign rovná se Mňamky. Jo? To je vtipný právě to, že když vy si takhle jako vymyslíte, že se tímto způsobem má jako značkovat jednotlivý odkazy, tak ten měřící kód na té stránce umí číst tohle za tím otazníkem a rozumí tomu. A když se to takhle nastaví, tak potom v tom vašem Google Analytics to bude vypadat takhle, že vidíte, že z S-kliku ze CPC, z kampaně Mňamky, vám přišlo 5507 návštěv a udělali třeba jako 122 transakcí. Tenhle, to, co všechno můžu jako tagovat, je ten zdroj té návštěvy, to znamená zjednoduše řečeno jako zdrojový server, medium, to znamená, jestli to bylo, takzvaný jako referál, to znamená proklik na nějaký stránce, nebo jestli to byl odkaz z nějaký vyhledávací stránky, což je typicky takzvaný jako search, který se označuje třeba jako Google, má buď jako, má tu vyhledávací stránku na nějaký části rozdělenou a ty výsledky toho, ty přirozené výsledky, takzvaný organický vyhledávání, taky označené jako Google Organic, hlediska média. Nebo jestli vám ty lidi přišli z mailu, jestli vám ty lidi přišli jako z banneru. Dokonce můžete označit konkrétní kampaň, anebo dokonce konkrétní jako content té kampaně, konkrétní jako reklamu, kterou jste v rámci tohle koužili. A na ní vlastně jako potom optimalizovat celou tu kampaň. Můžete testovat, který ty reklamy fungují. V minulosti Google umožňoval ještě používat jako klíčové slovo, že byste prostě viděli, ze kterého klíčového slova vám třeba, když ty lidi přišli z organického vyhledávání, tak byste se normálně v Analytics dozvěděli, na jaký to klíčové slovo vlastně ty lidi jako si vás jako vyhledali. Tato informace bohužel je dneska jako skrytá. Je to daný tím, že se jako na těch jako serverech jako plošně nasazuje protokol jako HTTPS, který šifruje komunikaci mezi tím serverem a klientem, díky čemuž vlastně ten jako měřící Google není schopen jako zjistit to klíčové slovo v rámci tohohle. Tak. Já doufám, že když jsme se teď jako prošli ty části, které jako souvisí s nějakým zjištěním, kdo mi na ten web vlastně jako chodí, kdo jsou ty mý návštěvníci, přemýšlením nad tím, jak tu komunikační kampaň udělám ve smyslu, koho chci oslovit, přes jaký kanály ho tam dostanu, z jakých zdrojů, jestli to budou placený, neplacený, na jakou stránku půjdou, co na té stránce mám dělat za akci. Tak pojďme se teďka podívat trošku, jako ponořit jako víc jako do hloubky Google Analytics a pojďme se podívat na limity. Ten největší limit, který to má, je, že ty naměřený data, který naměříte měřící kód na vaší webové stránce, vám nepatří. A vy je nikdy nezískáte. To je hrozně důležitý si uvědomit. Vždycky získáte pouze report. Když vstupujete do Google Analytics a vytváříte se tam účet, tak zaškrtnutím takový, souhlasím s podmínkami služby, souhlasíte s tím, že ty data, které tam jako vznikají, nejsou vaše a vy na ně nemáte nárok. A nikdy se k tím jako nedostanete. Řeknete si, to je hrozný. No já myslím, že ne, protože vlastně ten vtip je v tom, že Google celou tuto službu provozuje pro vás jako zadarmo v té základní jako neplacené verzi a výměnou za to prostě chce ty data, které to jako naměří, protože jemu to pomáhá prostě samozřejmě jako v jeho dalším jako biznesu. Co je velmi důležité je, že to, jak ty Google Analytics jako měří, jak funguje ten měřící kód, se dá měnit, nastavovat, konfigurovat. A co je důležité, je, že ty změny se neprojeví nikdy v historických datech.
aplikují se až od okamžiku jako nasazení. Já tady třeba dal příklad jako nová dimenze. Mnohem běžnější způsob je, že si třeba vytvoříte nový profil a vy na tom profilu chcete odfiltrovat jako přístup na váš web, který chodí z vaší kanceláře, protože tím, že tam klikáte furt jako vy, protože ten web jako upravujete, tak se tam jako načítají ty návštěvy z toho vaše kanceláře. Takže si vyrobíte jako filtrovaný profil, kde odfiltrujete ten provoz jako z IP adresy, kterou prostě má jako vaše kancelář, nebo vaše kanceláře, nebo vaše jako privátní jako firemní síť. Když tohle to uděláte, tak vtipný na tom je, že ten filtr se nedá jako aplikovat jako zpětně. Prostě to analytics jako neumějí, oni to počítají jako rovnou, jako až v okamžiku, kdy to jako nastavíte. Takže co je důležité, že když tyhle ty změny uděláte, tak je třeba počítat s tím, že pak jako musíte mít nějaký čas, než to jako vlastně jako naměří nový data. Dokonce to je tak, že to změny nastavení můžete nastavit tak, že ty nový data a ty starý data budou tak jako rozdílný, že se vlastně jako nedá z nich jako vycházet z nějakých a dělat z toho nějaký jako rozumný jako závěry. Další důležitý omezení, který je třeba se jako uvědomit, je, že ty data po naměření nelze jako modifikovat. Představte si, že použijete Google Analytics k měření toho, že se vám ty uživatelé jako přihlásili do vašeho newsletteru. Takže když se jako přihlásí a splní ten jako cíl, tak Google Analytics udělá jako čárku, že jste splnili cíl, ale už se jako nedá do těch analyticsů zpětně jako zapsat, že se vám ten jako uživatel za jako hnedka druhý den jako odhlásil z toho newsletteru. Takže vlastně do nějaký míry to může jako zkreslovat ty data. Což může třeba speciálně u nějakých jako e-commerce jako aplikací nebo B2B aplikací jako na webu mít jako výrazný podíl. Řeknu jednoduchý příklad, představte si klasický e-shop. V klasickém e-shopu prostě lidi jdou, vyplní nějaký košík a řeknou prostě objednat. V ten okamžik se ty data, co jste v tom košíku zapisují do Google Analytics. Ale to, jestli jste to jako zaplatili, se do těch Google Analytics už jako nikdy zpátky jako nedostane. Nejvtipnější na tom je, že tohle může jako poměrně významně jako zkreslovat ty výsledky, protože třeba u plateb kartou typický je, že v okolo 2 až 3% jako transakcí, které lidi na webu udělají, tak se nikdy nejsou zaplacení. Je nějaký technický problém, lidi mají přešvihnutý limit jako na kartě, prostě někde si to jako mezi tou cestou jako rozmyslej, nedaří si to autorizovat. Když je to třeba o placení bankovním převodem, tak v některých typických biznesech ta míra nezaplacenosti se třeba může pohybovat 20 až 30%. Já si představte, že když budete mít jako e-shop, kde se platí bankovním převodem, třeba jenom, tak vlastně ty vaše tržby, které ukazují Google Analytics, jsou ve skutečnosti třeba o 20 až 30% jako menší. Jenom kvůli tomu na tom omezení. Další velmi důležitý omezení je, že direct, to znamená ten přímý přístup, jak jsem říkal, jdu, otevřu okno a napíšu www.webstreet.com a v ten okamžik se zapíše moje návštěva, jakože direct lomeno none, je to v závorkách uvedený, tak ten vždycky prohrává. Co to znamená? Znamená to, že když k vám ten uživatel poprvé na váš web přijde přes váš mailing a budete mít jako zdroj návštěvnosti třeba jako MailChimp lomeno email, protože používáte MailChimp pro jako mailové kampaně, tak i když ten uživatel k vám ještě bude chodit každý den napřímo, to znamená, on od druhé návštěvy bude psát přímo www.webstreet.com, tak ještě měsíc se bude dít to, že Google Analytics vám budou tvrdit, že on přišel z toho mailingu. Proč to tak je? Je to o nějakým jako defaultním nastavením, který jako v Google Analytics v rámci toho profilu jako jsou. Je to jako jednoduchý. Prostě vy chcete jako primárně měřit ty různý jako jiný zdroje, než ten jako přímý přístup, protože o něm nic jako nevíte. Velmi těžko ho umíte jako v rámci toho jako ovlivnit. A tak vlastně Google Analytics rovnou říkají, že když ten uživatel do 30 dnů přistoupí, tak prostě to patří tomu původnímu zdroji. Tenhle interval těch 30 dnů se dá zkrátit. Dá se zkrátit v nastavení toho profilu. A jak už jsem říkal, pozor, když tu úpravu v tom nastavení udělám, tak se aplikuje až od
okamžiku, kdy jsem tu novou změnu jako nasadil. U těch starších se takhle na to jako nemůžu koukat. Další veliký problém, na který můžete narazit, zvlášť pokud provozujete weby, které mají jako trošku větší návštěvnost, tak je takzvaný sampling, neboli vzorkování. Funguje to tak, že když máte těch návštěv jako hodně, tak potom, když se díváte do těch Google Analytics, tak aby oni byli schopni vám v reálném čase říkat nějaké výsledky, tak ta analýza těch dat neprobíhá na celém tom objemu, ale probíhá na nějakém vzorku. U velkých webů, my třeba děláme pro ekonomii, tak třeba jako na těch webech jako ekonomie, kde se Google Analytics používají taky jako na měřící kódu, tak třeba tady Google Analytics vychází třeba z 0,1 desetiny jako návštěv. Ten vzorek je takhle malinký. A díky tomu, že ten vzorek je takhle malý, tak může být jako velmi, velmi, velmi zkreslený. Protože ten výběr je opravdu jako náhodný. Velikost toho vzorku je daná tím, aby to Google Analytics byl schopný nějakým rozumným časem jako spočítat. A ve výsledku to vede k tomu, že čím větší ten sampling jako je, tím víc jako zkreslený ty výsledky můžete mít. Zejména tehdy, pokud se podíváte někde na, ne na těch jako prvních 50 míst, ale spíš jako někam do střední části. Jo, představte si, že jsme třeba měli tady jako ten report, jsme se dívali jako na nějaký konkrétní blogový články, které jako chodí. Viděli jste, že některých těch počet návštěv tam bylo málo, třeba 12, 8, 15. A teď si představte, že tohle to číslo, ty analytiky určují na základě vzorku 1/10 jako procenta všech návštěv na našem webu. To už se pak jako dost těžko říká, jestli to číslo je 12 anebo tak jako 200. Ano? Mám tady dotaz od Kristýny. Jak dokážu to okno zkrátit z 30 na méně dní? Dělá se to v nastavení toho profilu. Když vytvářím ten profil, ten měřící profil, a to možná zkusím ukázat. Doufám, že se mi to podaří v té české verzi jako najít, kdyby, tak mě dejte. Tak, ono tady někde jako v nastavení, mám tady vidíte, že mám tady nějaký výběr dát, tak tady je nastavení účtu, myslím si, že to je tady, ne, údaje o měření možná tady, měřící kód, zhromažďování, nastavení relace, tak, nastavení účtu. A teď právě trošku budu jako hledat, kde to vlastně jako je, jo. Ale vlastně v tom profilu to někde, nebo v tom v té službě to je. Já se přiznám, že teďka úplně nevím. Shromažďování dat, ne, měřící kód. Tak vidíte, že to je vlastně vygenerovaný měřící kód, takhle to jako vypadá. Nastavení relace, to by mohlo je ono. Ne. Jo. Tady to vidíte, jo. Tady se dokonce nastavuje to tak, že časový limit pro návštěvu, to je takzvaná relata, je, vidíte, že defaultně 30 minut. A časový limit kampaně, to znamená, jakoby, když budu to značkování na kampaň, tak vidíte, že tady dokonce mám jako půl roku dopředu. A pak je tady... No. Já se přiznám, že jako nejsem jako, já nejsem jako webový analytik a už vůbec ne jako profík na Google Analytics, my používám primárně jako zdroj dat. Takže vám úplně neřeknu, až to neumím teďka najít na tom konkrétním, jako možná to je tady nastavení výběru se skupení obsahu filtry. Práva uživatelů, ne, to je co jiného. Já se přiznám, že detaily teďka jako nevím, asi musel bych to googlit, kde to jako najdu. Jo. Ale to podstatné je, že vlastně v nastavení, tady jak máte tyhle profily, oni říkají takzvaný jako profil, tak když se definuje ten profil, tak se v rámci toho dá jako nastavit to, jak velký je tohle to okno, jestli to 30 dní, 15 dní, nebo prostě vůbec. Doufám, že to teďka jako stačí takhle jako odpovědět, já se omlouvám, ale
fakt jako profík a už vůbec ne na český analytice. To teďka momentálně jako... Stačí, nic se neděje. Tak jo. A je to principálně tam. Tak, důležitý téma. My říkáme, že analytics jsou jako dobrý datový zdroj. Se chvilku se tím jako proč. Existuje celý ekosystém. Myslím, že tomu říká Google Marketing Platform. Tady jsou jmenovaný nějaký nástroje, které můžete používat jako zadarmo. Takže kromě Google Analytics, ty můžete přímo propojit s Google Ads, což jsou bývalý Google AdWords. Je to vlastně ta platforma, přes kterou vlastně můžete jako emitovat reklamu, kterou vlastně vodíte jako na vaši stránku jako uživatele jako splacených jako reklam, ať už placení za prokliky nebo za zobrazení, ať už textový, nebo nějaký jako grafický, nebo dokonce jako video. To propojení principálně funguje tak, že ty data vám tam jako chodí jako automaticky a přímo v Analytics jste schopni dokonce třeba vidět, kolik vás stojí průměrně získání jednoho návštěvníka, kolik vás stojí získání průměrně jedné návštěvy pro mě. Google Search Console je jiný nástroj, který umožňuje vám detailně analyzovat vaši pozici na výsledkové stránce vyhledávání Google, těch organických výsledků, kde můžete vidět, na jaký slova se zobrazujete, na jaký pozici typicky, jestli ty lidi jako na tu vaši reklamu, jako na ten, ono to vlastně jakoby je reklama, na tu vaši informaci o tom webu, jako klikají nebo neklikají, že je nějaký způsob, jak třeba i optimalizovat to, jak se vlastně ten web jako zobrazuje v těch organických výsledcích. A zase ty výsledky z té search konzole jsou potom jako vidět přímo v prostředí těch Google Analytics, a tam jako ukážu, abyste viděli, kde to jako je. Že třeba tady na té akvizici, tak vidíte, že tady mám samostatně jako Google Ads, kde bych tady mohl vidět, jako my žádný kampaně jako neplatíme, takže tam byste prostě viděli konkrétní kampaně, na jaký vyhledávací dotazy, na jaký klíčový slova, jaký dny a podobný. To samé se týká třeba jako té search konzole, takže třeba když lidi jako u nás vyhledávají, jo, my to nemáme zapnutý momentálně, tak třeba odkaď, jo, my to nemáme teďka, nastaví to propojení, omlouvám se, neukážu vám to. Ale to prostě v této části té akvizice, takže kdyby se to měli propojený, tak bychom tady rovnou viděli už nějaký detailní údaje, které se týkají jako té search konzole. Když se dostaneme zpátky sem, tak co já jsem tady jako nakreslil je nějaký propojení i toho třeba vašeho objednávkového systému nebo e-shopu do Google Analytics. Existuje cesta, jak programátoři přes nějaký API můžou trošku vyřešit ten problém, že ty data, které Analytics jako naměří, tak nejdou modifikovat už jako jinak než v okamžiku, kdy se jako naměřili. Je možný to dělat prostřednictvím nějakého jako programového rozhraní, který Google Analytics má. Velmi často se tohle propojení používá zejména pro to e-commerce měření. Totiž ten problém s tím měřícím kódem v těch stránkách, který máte, tak má jeden velký problém, a to je technický, že se může stát, že na té webové stránce se ten měřící kód vlastně v tom prohlížeči toho uživatele nespustí. Z jakýkoliv důvodu. Nenačte se, je pomalý připojení, anebo má třeba ten uživatel nainstalovaný nějaký takzvaný jako adblocker, aby ho neotravovali různý reklamy. A ten adblocker dělá vlastně to, že on jako záměrně jako nespouští jako některý tyhle ty jako měřící kódy. Výsledkem čehož je, že vlastně se ty návštěvy jako vůbec do těch Google Analytics jako nezapisujou. Takže existuje cesta, jak třeba z vašeho objednávkového systému přímo ty konkrétní objednávky přes API zapisovat do Google Analytics. A je to velmi komplikovaný, velmi pracný, musí se o to programátoře jako starat, jak tuhle tu věc udělat. No, Google Data Studio je vlastně vizualizační platforma, kterou můžete potom dělat nějaké jako vlastní pohledy.
a ty data, které v Google Analytics jako máte, propojovat s nějakýma dalšíma datovými zdrojema a prostě dělat si nějaký jako analýzy a reporty. Vtipně, že tohle je celý zadarmo, funguje to na začátku poměrně jako velmi dobře, ale je třeba si být jako velmi dobře vědom všech těch jako limitů. A jak už jsem na začátku možná říkal, Google Analytics jako datový zdroj, my jsme použili u většiny našich více než jako 45 jako zákazníků, který za celou tu dobu, co prostě BizTeed existuje, jsme jako měli. A my se k tomu stavíme tak, že Google Analytics jsou jako super zdroj některých jako, jako analýz. Jak jsem říkal, data z něj nedostanete, dostanete z něj report, ale když ten report použijete jako zdroj pro nějakou další práci s těma datama a ty data propojíte, to znamená integrujete třeba s dalšíma datovýma zdrojema, jako jsou třeba data z MailChimpu, což je prostě, určitě znáte mnozí z vás, MailChimp je platforma na posílání prostě jako hromadných mailů nebo jako e-mailový marketing se tomu říká, tak třeba vidět v jednom reportu to, jak jako úspěšný jsou konkrétní části toho mailu, že třeba kam ty lidi jako klikají a pak kam jdou potom na ten web jako dál a co vám případně jako vygenerujou, tak to už jako udělat jako přímo v Analytics v zásadě není možný. Potřebujete si jako ty data jako vyndat z toho MailChimpu, potřebujete ty data jako vyndat z těch Analytics a nějak jako propojit. To samé, potřebujete tam potom přidat jako z Facebooku, protože vy chcete samozřejmě vidět, ne, jakože ty lidi vám přišli jako z Facebooku, ale přišli jako z starého postu, z jaký byly skupiny, jaký mají vlastnosti, ty vlastně jsou jiné, jsou v Google Analytics. A tohle chcete jako propojit s tím, co o tom uživateli ví ten Google Analytics. A co je nejvtipnější je, že k tomu potřebujete jako připojit ty data z těch jako interních systémů, objednávkový systém, rezervační systém, vědnostní systém, jako logistika, všechny tyhle ty jako věci. A bez toho, aniž byste jako tohle to jako udělali, tak je někdy velmi obtížný dojít k nějakým jako zajímavým jako závěrům a výsledkům. Řeknu jako jej příklad, takže jako je hodně jako, jako viditelný. Většina z vás jste určitě jako někdy si kupovali jako na internetu nějaké oblečení. Tak třeba jako to je zrovna takový jako sortiment, který z hlediska jako prodeje na tom internetu jako velmi komplikovaný. A ta komplikace je v tom, že tam je v tomhle biznesu je poměrně jako velká jako vratkovitost. Nesedí vám velikost, to je jako nejčastější problém. Druhý nejčastější problém je, nelíbí se vám ta barva nebo materiál, protože když to dostanete fyzicky do ruky, tak to vypadá jak než na té fotce. A jsou třeba sortimenty, jako jsou třeba dámský šaty nebo kabáty, kde ta míra vratkovitosti může být třeba 50%, 60%, 70%. No a teď, když byste jako vycházeli jenom z těch dat od těch Google Analytics, kde prostě vidíte, že ty lidi si prostě dali nějaké věci jako do košíku a hurá koupili je. A ty data nespojili s nějakým jako třeba jako systémem jako na té prodejně, kde se ty lidi to třeba potom jako vyzvedli, tak můžete dělat jako velmi chybný závěry. Takový krásný příklad je Zoot, určitě znáte, jako jeho obchodní model, že jo, funguje to tak, že jdete jako na tom jako webu si vyberete jako 10 kabátů, necháte si je dát prostě do té, jako oni tomu říkají, jako výdej na radosti, tam jako jdete, těch jako 10 kabátů si vyzkoušíte od necesty jeden. Kdybyste vycházeli z informací, které jsou v Google Analytics k dispozici v okamžiku, kdy jste klikli na jako objednat, tak prostě lidi na YouTube vycházet jako z neuvěřitelných jako fantastických informací, jakože jeden uživatel koupil 10 kabátů, bomba. A když se potom podíváte, kolik jich jako reálně jako jste si jako odnesli a reálně jste jako zaplatili, což je třeba nějaký jako pokladní terminál prostě na jedný z těch jako výden, tak ta informace jako dramaticky jiná. A udělat to bez toho, aniž by se propojily tyhle ty informace přes nějakou jako datovou integraci a potom následně třeba analyzovali, vizualizovali v nějakém prostředí. My jsme tady vybrali GoDatu, protože ji máme rádi. Těch vizualizačních prostředí samozřejmě je celá řada. Někdo z vás třeba zkoušel používat Power BI, někdo ve firmě používá Tableau, někdo používá, a někam mě se nenapadá, Looker nějaký třeba, jo, nebo Qlik, co jsou nějaké další vizualizační platformy. Tak bez toho, aniž bychom tyhle ty věci jako pospojovali, tak není možný čistě jako z těch analyticsů dělat jako vlastně jako když to řeknu, jako správný jako závěry a správný jako biznesový rozhodnutí.
Takže, když bych to měl shrnout, tuhle tu věc, co dává velký smysl je Google Analytics použít jako jeden z datových zdrojů a společně s těma ostatníma, ať už jsou to ty jako různý platformy, sítě, reklamní systémy, spojit s datama s těma, z těch interních systémů, což znamená prostě vyndat ty data z těch jednotlivých krabic, dáte na jednu hromadu, vyčistit, obohatit a pak je můžete analyzovat, interpretovat a dělat z nich nějaký závěry. Tak. Dva, já si říkám pár tipů, oni jsou fakt jako dva. Na závěr. Buďte si dobře vědomí jako limitů toho, jak máte nastavení Google Analytics. Pokud to nevíte a někdo to pro vás jako udělal, tak si zjistěte, jak je to s těma časama, jak měříte jednu návštěvu, jak dlouho se vám ten direct bude prostě přepisovat, se přepisovat těma jinýma kanálama, jak máte nastavený prostě jako jednotlivý dimenze, jestli používáte nějaký custom dimenze, jestli používáte měření konkrétních jako uživatelů. Tohle všechno je třeba jako vidět, protože bez toho můžete dělat jako úplně chybný závěry. A ten druhý tip je, vždycky, když jdete něco dělat, jdete dělat nějakou kampaň, tak je důležitý si říct, čeho chcete dosáhnout a jak to budete měřit. To jsou strašně důležité věci, protože bez toho, aniž byste tohle věc udělali, tak sice můžete pustit krásnou kampaň, ale výsledek je, že nebudete schopni tu kampaň dobře odlišit na tom webu. A pak zjistíte, že čísla, které vám z toho padají, jsou buď nějak hrozně malý, nebo nějak hrozně velký. A teď jako nevíte, jestli je to vlastně jako správný, můžete tomu důvěřovat. A jediný způsob, jak to udělat, je, že se tohle to dopředu vymyslí. Dopředu se řekne, jak celá ta kampaň bude jako fungovat. To jsou dva velký závěry, jako dva takové jako typy od nás. Tak, pojďme se pustit do nějakých otázek. Já se tady podívám, jestli jste otázky a odpovědi teďka neotvírá. Mohla by si to ještě tak jako projít a říct nějaký? Tam nejsou, my jsme řešili v podstatě v průběhu, takže holky, jestli se chcete na něco teď zeptat, buď zvedněte ruku, my vám dáme slovo, popřípadně napište do chatu do QA třeba. A question ask. Dáme chviličku. Zatím sám nikdo nehlásí. Je něco v tom chatu, co by stalo za to projít jako s ostatníma? Já se tady podívám. Aby jsme ostatní jako neobkradli. Myslím si, že jsme to řešili v průběhu. Kočejší metriky. Tak, čekej. Ještě tady mám od Lucie nový příspěvek, otázku. Zkoušeli jste někdy v Google Analytics odstranit konverze přes minusové konverze? Ne, neděláme to. Děláme to úplně jinak. Děláme to tak, že všechny ty konverze z těch Google Analytics jako vyndáme a prostě až té data integrační platformě jako si s tím jako hrajeme, protože tam je mnohem jako větší jako prostor to udělat hlavně jako správně. Konverze, mínusový konverze. Přemýšlím ještě, co mínusový konverze. Jakože jako s mínusem zapsat jako vlastně s mínusem jako zapsat třeba nějakou jako objednávku, nebo už to vidím. Já si pamatuju, že tohleto řešení jsem zažil, že použil marketingový tým jako ve Slevomatu. A stejně se nakonec přišlo na to, že to je tak nespolehlivý, že je mnohem jednodušší to řešit vlastně už jako mimo Google Analytics. To znamená, ty objednávky, které vám tam jako přijdou, tak spojit s tím objednávkovým systémem, kde už víte, že ta objednávka fakticky neproběhla nebo se neuhradila a z té další analýzy vlastně jako odfiltrujete. Což je to, co jsem jako říkal. Tak, vypadá to, že zatím další dotazy jak nejsou. Takže možná úplně na závěr jedno malé hlasování. Klasickou otázku. Znáte, jak se vám líbilo? Jednička vůbec nelíbilo, desítka jako líbilo. Rádi bychom věděli, jestli máme jako upravovat, měnit.
budeme samozřejmě moc rádi, když nám jako napíšete, ať už ve smyslu chtěli bychom něco jako jinak, potřebujeme nějakou víc sofistikovanou informaci, chceme se víc zaměřit na e-commerce, všechny tyhle jako věci. Tak, máme tam ještě chviličku, nějaké hlasování. Kado, ještě jednou, ano. Jednička je nejhůř a desítka nejlíp. Čím víc, tím líp. Čím víc, tím líp. Čím víc, tím víc. Tak. Jsme na nějakých 65% jako hlasujících. Tak, asi to ukončíme. Tak jenom jste jako viděli výsledky. Tak děkujem těm z vás, kterým se to líbilo. Těm, který moc nadšení nejste, moc bych vás poprosil o nějakou zpětnou vazbu na našem webu, do našeho e-mailu, prostě, nebo Evě, rádi budem, když nám jako dáte vědět, co se vám moc jako nelíbilo, co byste v rámci tohle toho chtěli jinak. Kardo, máme tady máme tady teď přibyla otázka od Jany. Aha, ano. Dobrý večer, možná začátečnická otázka. Používám GA pro web, mám připojený Facebook, nyní máme nově e-shop, umím ho sama napojit a co ještě doporučuje přihodit k jednotnému účtu? Co ještě doporučujete připojit k jednotnému účtu? Pokud jde o napojení e-shopu do Google Analytics, tak tam samozřejmě záleží na tom, co to je jako za e-shop. Pokud je to e-shop, který pro vás někdo vyvíjel, tak to musí udělat v podstatě jako programátor toho e-shopu. Vy v Google ShopTet. Tak v ShopTetu je to hrozně jednoduchý, protože jako v ShopTetu prostě najdete tam někde jako v nastavení jako ShopTetu je přímo jakože návod, dokonce mám pocit, že to je video návod, jako kde prostě jako máte konkrétně, jakože tady budete klikat v Google Analytics, aby se vygenerovalo správný jako IDčko, tam se nemusí dávat celý ten měřící kód, ale vlastně se dá jenom nějaký identifikátor vnitřní, který použijete Google Analytics, tohle vložíte do stavení toho e-shopu nebo toho ShopTetu a od toho okamžiku vlastně jako jste schopný jako měřit v Google Analytics nejen prostě návštěvnost, ale i konverze, to znamená, vidíte tam je konkrétní jako prodeje, objednávky, produkty, všechny tyhle jako věci. Takže ano, když jste uživatel jako ShopTetu, tak jste schopný to zvládnout a pokud to nenajdete v helpu, tak vám určitě poradí technická podpora. Je to opravdu jako jednoduché, já jsem to sám jako dělal. Dá se to jako najít poměrně jako jednoduše. Tak. Koukám, že nám přibývá nějaký otázky ještě, nebo se platu. To je zatím od Jany, děkuje. Jo, tak jo. Takže si to všechno. Teď bychom náhodou, jste se ještě někdo vzpomněl, pište, volejte, budeme moc rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. Na závěr bychom vás rádi jako pozvali do jako našeho newsletteru, který se jmenuje Bezdrobňanky datových detektivů. Když to vygooglíte, tak jsem také dokonce koukal, že Google už to jako umí jako dobře, docela dobře jako najít. My každý úterý v 7 ráno zájemcům posíláme nějaký typy, triky a nápady z principálně ze třech oblastí. Jednak je to oblast nějaký jako práce a spolupráce jako online, že jsme firma, která od začátku na rozdíl od většiny z nich funguje jako kompletně jako online spolupráce, máme s tím velmi dobré zkušenosti a rádi se o ně dělíme. Druhá skupina těch příspěvků jsou nějaký typy tracky, které se týkají datové analytiky a třetí skupina se týká vlastně jako takového jako manažerského pohledu na cloud, cloudové služby, k čemu je cloud může být. Myslím, že i na tyhle témata jsme dělali nějaký úvodní webináře, na který tam také určitě najdete odkazy. Takže budeme moc rádi, když se přihlásíte, budeme moc rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, budeme moc rádi za to, když nám napíšete, že to celý stalo jako za huby a proč, abychom se z toho mohli poučit. Děkujem, přeji vám krásný večer, krásný zbytek večera, děkujeme moc za vaši pozornost a doufám, že se zase někdy příště uvidíme. Mějte se krásně, skládajte básně a naschledanou. Tak jo, ahoj, ahoj holky.